Tak největší radost mám, když udělám spolu se zákazníkem nějaké kolo. Za pomocí takové té mojí manuální ručnosti a technickému pohledu a té jeho vizi vznikne něco prostě úplně parádního, co bych nevymyslel já ani on. A když je z toho pak ten zákazník má opravdu radost, tak to je úplně bomba. Jmenuji se Petr Michulka a vyrábím zakázková elektrokola. Dostal jsem nápad vzít stará kola a předělat je na elektro, s tím, že elektrokola strašně praktická věc, která teď hrozně frčí, ale nelíbili se mi, jak vypadají. Zalisovaná krabice z Číny, dá se to opravit. Tak jsem si říkal, jestli by nešlo zkombinovat ty staré, krásné, třeba i ty předválečné kola s linkováním, koženými doplňky, vlastně s tou užitkovou hodnotou elektrokola. K tomuhle celému by se dalo říct, že mě dovedla moje motorka. Já jsem si postupně pořizoval různé ty mopedy a tak, a pak jsem si pořídil totální vrak starou ČZ-tu a začal jsem si opravovat. Takhle jsem se učil všechno sám, já jsem začínal vlastně na naprosté nule, já jsem neuměl se řídit přehazovačku, já jsem pomalu neuměl chytit do ruky pájku. Postupně jsem se to všechno sám naučil, protože mě to hlavně láká na tom učit si ty nové věci a ty nové postupy. Běžný postup je takový, že by někdo přiveze staré kolo z půdy, někde po dědovi, většinou mají nějakou představu. Já to kompletně rozeberu, všechno dám dokupy, s tím, že spousta dílů se samozřejmě musí vyhodit. Tam hodně času zabere třeba to pískování, broušení, lakování a tady tyhle ty ostatní věci, ale jak pak mám všechny kola už, všechny ty díly rozložené v těch bednách třeba na stole a teď to mám skládat, tak to je svátek. Protože všechno už jako je pěkné, čisté a už to jenom montuju dohromady a to kolo hrozně rychle roste před očima. A to mě moc baví. Ty baterky byly velký oříšek, hlavně proto, že já jsem chtěl dělat svoje kola, které nebudou vypadat jak elektrokola. Co nejvíc nenápadné, takže zrovna velká plastová baterka je věc prostě, co tam nemohla být. Tak jsem začal ty baterie si vyrábět sám a mám nakonec i jistotu, že mám kvalitní komponenty. Kola staré nikdy nedojdou, protože furt se budou dělat nový starý kola, které vlastně budou se nějak stárnout, ale i kdyby došli, já se najdu něco nového. Takové věci, kterých se dá kutit, je spousta. Come on, yeah, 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 yeah.